Ale kamarádi, jste tam? Kamarádi, z času na čas se mi stane, že někdo z vás mi pošle peníze na podporu tvorby a nazýváte to různě dar, většinou ta podpora. Já nejsem zvyklý dostávat peníze zadarmo, je to příjemný, snadno se na to zvykne, i když jsou to třeba vyšší 10 koruny nebo 100 koruny. Ale z toho morálního hlediska z toho mám trošičku takový problém. Jede vůbec zvuk? Asi jo. Teďka včera mi přišla 200 na účet od jednoho člověka, na kterého jsem měl naštěstí teda mailík. A tak jsem s ním vykomunikoval, že bych se mu rád za to odvděčil. A napadla nás taková dobrá věc. Já jsem dám senka do videa jeho jméno. A za ty 200 budu chvilku skákat přes švihadlo. Jenom pro něho. Za každou korunu jeden přeskok. A po celou tu dobu tam bude viset jeho jméno. Zdá se mi to takový docela dobrý hec, taková docela dobrá reklama. Kdyby někdo z vás chtěl vidět svoje jméno v mém videu, někde na koncu úplně po pozdravu, nabízím to každému, nebo nějaké firmě, kdyby chtěl třeba zveřejnit svoje internetové stránky nebo něco podobného, není to pro mě problém. Takže 200 korun, Pavle, moc za to děkuju a jdu si odskákat 200 přeskoku přes švedlo.
Je to trošičku víc za ty chyby. Tak se, Pavle, nezlob. Ještě jednou děkuju, měj se, ať se daří.